Tak co, těšíte se? Ty vole, Anelko. Odkaď jsi? Z Budějovic. Ty nebyl. Ne, odkaď jsi? Odkadil. Už vám to nesu. Co jste si to objednali, kluci, ty vole? Jen vás zdravím, Šivrýka, dneska jsme společně s Modestem a s Boťou, nazdar, kluci. Čus. Zdar. No a nedávno jsme s Modestem, vlastně před týdnem, jsme s Modestem chvilku byli na TeamSpeaku a povídali jsme se a mluvili jsme a koukali jsme se na Shopaholic Adele. A zjistili jsme, že Shopaholic Adele má merch, ale fakt jako pestrobarevný. Hodně super, hodně super. Těším se no na to. No tak jsme ho museli i hned objednat, že ano. Protože jsme chtěli vědět, jak vypadá. Ale měli byste si spíš koupit můj merch, který máte v popisku, má tam letní nový plavky, šortky, má tam ručníky, vosušky, má tam taky tílka, klíčenky a samozřejmě i starší merče, co tam máme, který třeba máme teď na sobě tričko s mým logem. Dej tady odběr, like, ať vidíme, že tady to máme točit. Sice nevím, koho natočíme příště, ale. Tak jo, chtěl bych jenom říct, že tady to stálo kolik? Asi 3000 jsme za to dávali. Já vůbec nevím. Trička. Za kolik tam jsme každý? Ty jsi za litr? No. Ty jsi za 600 pade? A taky za 600 pade. 2300. 2400, no. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Bude se to, kdyby náhodou ten hrníček byl zničený, tak to tentokrát beru na sebe, protože jsem s ním včera omylem hodil a mi to vlastně nedošlo. Takže... Věřím, že to bude dobře zapadat. Jak úplně byl Doufám smutný. To. Jdem na to. To bude docela to dobře, ale říct mi. Jemně, no, ať to nepoškodíme. To musíš dát pozor, to je tyhle dědictví skoro už Česka. Dělám dědictví, čum. To je kámo největší hvězda československého internetu. Jestli to byl můj hrníček, jo? No, to byl dobře, otevřeme nejdřív hrníček. Je to hrníček? Jo, to je hrníček, tak co by to asi, asi co tady bude jako jinýho? Polívky. Ty pičery, tam jsou polívky, neotvírej to dál. Já dám do piči tohle z toho. Ne. Je postu, kam to dáváš k mikrofonu, ty kokot? Dej to do píči na zem. Teď si říct, to je tvoje, ty vole, protože já to vlastně otvírám vaše věci. Tam jsou polívky. Cože? To je guka. Počkej, vy to četek, kdo neví, tak Adele prodává čínský polívky za 30 korun. Tak kdybyste někdy chtěli, tak. Ale je její oblíbený. Je její oblíbený za 30. To je nutno podotknout. Ani tam se jí radu, pan. Ale dobře zabalený to má, počkej, dobře to. Zabalený to má. To má líp jak teraz. Tak tomu se nic nestalo. Ochutnej to. Teď udělám trošku bordel, jo? Ochutnej to. Trošku víc koukám. Jo, to ty nebyla. Vypadá to, že to bude ten hrneček, no. Byl, no. No tak to tam asi vrátíš, ne? Abys tady ten bordel nedělal, vole. Máš tam třeba nějaký přaníčko, oni. Ty vole, to by... Ty vole, proč tam popisový to k tomu dáváme? No a tak já nevím, tak to tam třeba ještě bude. Jestli to nemáš na tom, jestli to mám v hrníčku, tak si beru podpisovou kartičku. No, jsem to vysypal. Tak ukaž ten skvost. Než to vypadne, ty vole. Hele, i tady jsou. Jo, ale naštěstí to má dobře zabalený, ty vole. Má to dobře, má to dobře, jo. Hoši. Ukáž. Tak to je luxus. Kartička není to, ty bez kartičky. Luxus, luxus. Áďa Bax. No, vůbec nevím, k čemu mi to bude, ale... Napítí, já se tím... Kámo, třeba Modesta je takový člověk, pokud... Tak má to když tak popisku, jo? Protože Modesta je s náma tady poprvý. Já jsem taky Shopaholic, jo, trochu. A Modesto má takový problém, jo? Takový svůj. Minule třeba říkal, že si objedná trošku sladkostí, tak objedná sladkosti za asi 4000. Ale jaký on je debil? Kámo, když jako by nalo tu hrací skřínku za ty 400 nebo kdokoliv stál, tak ji už vyhodil. Já jsem nevyhodil, já jsem vyhodil fakturu od toho, když ses mě ptal, kolik to stálo. No, aha, radši, já jsem... se k tomu nechci vracet. Žábu za stopání, jo, ty vole. Dvě, vole, tyčko, dvě náhodou jiná. I s kartičko, vole, a jo? 6 bonbonů za 150. Jenže já jsem to objednával kolik? Půl druhý ráno někde a pak jsem to zaspal a ani jsem nevěděl, co jsem objednal. Jsem hodně koukal, jo? Když to přišlo, tak já jsem koukal. To říkal on ten debil, to když přiležel pozitelně, tak na telefonu koukal a nic mu tam vyskočilo, že jo? Reklama, víš? Harry Potter. Tohle to dáme panově Modest. Ale hrníček je top. Hrníček je top, no Boťo, otvírej dál, ty budeš otvírat hlavně. To jsou poli... Ne, dobrý, už nevím na video. Stačí. Stačí. Postupně. Pomalu, Snakesy. Ty jsi otevřel tajemnou komnatu. Já jsem mágry, jděte mě srát. Jo, je to ono. Wow, no jsou tam další. Co to? Nalí se on taky. I žvejkačku jsme dostali k tomu. Počkej, to jsou jenom ale dvě. To je největší radost, mám všichni žvejkačky to. Počkej, na mě. Co je to jako speciální? Podívej se na tu etiketu. To je její oblíbená polívka. Oblíbená, třeba to kuřík tomu nedá. Jo, tam není to kuřík. Jo, je? Je? A jo, schovaný. Takže to je vlastně normálně čínská polívka, jenom přebalená. A je to mňam. A z Česka, ptv. Kdybyste... Česká vlajka tam, jak kdyby to bylo Česka. Jak chutná, schválně.
Když je čínská polívka česká. Takhle to chceš kousnout? Jo, hele, jsou tady obaly, hele, podívej. No nejdej volej, ale. Olejček tam není? No, minusový tady body, minusový body. Ne, to si ne, tam ještě bude další určitě žvejka. Polívka. V penáči za takovouhle cenu bych jich měl 10. To jsme vždycky žrali, když jsme šli do školy, ty vole. Když jsme si koupili ten kuřecí polívku, vole, a šli jsme. Nechci ho tam kousat. Dej si, ne. Nechci. Dělej, dej si. Nechci ho tam kousat. Brze. Co si mu jedličku? A co jako, prostě? Klasický hegeč. Kámo, co tě to mám říct? Tady máš teda asi rovnou druhou. Počkej. A tam je ještě pak ještě něco? Jo, ještě tričko, je? Máme to! Bory to lutnul, ty vole. Děkujeme za vaši objednávku. Objednávku? No, když jsem nevyšla objednávka, tak to rozdíl, no to je jedno. Byla jedna žvejka. No, jo. Jste měli dvě. To je pro tebe. No tak asi teď každý kulice jedna, ne? A to proto není fér. Máme, ty vole, to je moje, ale. To je skvost, tohle. Zarámuj. Zarámuj, ty vole, hned vedle smusy to bude. To fásnul. Nevlmí, vole. Ale proč, ty vole, když jsem dělal 3 trička, stejný, proč nedala 3 podpisové kartičky? Já jsem doufal v to, že jí to napadne. Nic proti Adel, jo? Prej, nic proti Adel. Jo, svědí ruka. A vidíš? Oni tam byli 3. Oni tam byli 3, já jsem to říkal, vole, vidíš to? Podělává. Vidím, jaký mám pohled, vole. Ten je můj, vole, tady to. Za to, že jsi čurák. Hlavně, že... Kámo, ty vůbec, voď, já nevím, co jsme objednávali, jo? Jaký tričko jsme mu objednali. Dobré, jsme to nejhezčí. No, ne dost. Tak tam bylo jenom pro holčičky a pro chlapečky, ne? Jo! Ty vole, jo, napadlo jí to! Kámo, máš to tam, já! Děkuju. Podpisuj. A jak to napsala vždycky? Ale počkej, já to mám taky rozdělený. Všechno má rozdělený. Oby na vku. A tady je jenom vku. Na vku. Čím to je pro ně random? Tady máš tečku, tady na třeba. To je náhodně všechno. A tady je ku a tady je vku. Ale fakt, jo. Ukaž na tu kameru. Jak je tam jako udělaný ten rozděl. Je tam vidět? Ty Bore, tohle bychom taky měli dávat k objednávkám, bonbonky. Myslíš, že to bude třeba potom rare, ten podpis, že jako záleží, kde je chyba? Kde je vku? Ty pič, že pak... ne vku ne, tak to mi dej, ty vole, to je určitě rare chyba, jak debil. Že to bude třeba pak nějaký zásný edice? Dobře, pojďme si dát kamenušky vo vku. Jo, ok. To je nejvíc rare, kámo, to je něco, jak kdyby si dostal... Vole... Charizarda. 3, 2, 1, teď. Jo, raz, 2, 3, teď. Ty vole, no tak a má ho. Tak to si kundám. Děkuju, pánové. Počkej, a co tady, co tak tady? Tak otečku ještě můžem. Raz, dva, tři, teď. Easy, tak mám, jsem tak mám tečku, ty vole. Jsem dostal dvakrát podělé kokotu. Pikachua. Neboj, přichází to. Nevypadá to zase. To vypadá dobře, teď na to koukám. Nevypadá to zase, ty vole, jak na tom e-shopu, vole. No, já to budu nosit. To je ona. Budeš to nosit. Jedna. Dva, tři, kámo, normálně celá objednávka v pořádku. A ještě k tomu... A to bude až vejkačky, že podpisový kartičky. Já si nemůžu stěžovat, ty vole. Jsem spokojený, krásně zabalený. Krásný hrneček, nic se mu nemohlo stát, ty vole, normálně Adel, ty z nás překvapila. Ještě máme RR podpisový karty, vole. Vy máte, vole, Charizard, já mám Pikachu. Tak, a každej máme jednu velikost, počkej, L, to je moje. To bude asi bouč, no. M-ko, im. To je tvoje. A ta největší? X. To se pojďme převlíknout, ne? Je to top. Lusknu a budeme tam, jo? Tak kluci, jak se to cítíte? To je to luxus, úplně. Pojď, náhodou. Hele, jako teda, jako můžu říct, že to... Asi bych se to jako normálně nekoupil. Já jako teďkon zpětně, klidně jo. Přes koukou, piču, tady jsi nasraný, že nemáš kartičky. Ale užívám. Ale srkem nevíš, co máš dělat. A teď bys to zpětně koupil všechno. Teď bys to já koupil. Já jsem s toho byl navkupe spokojený třeba. Já taky jsem spokojený. No, ne, já jsem se bál toho trička, jak bude vypadat. Jakože asi na svatbu si ho nevezmu. Poslední večer. No, máš k tomu. Ale tohle je halus, jako ta polívka, no. Jakože chápu, ale jakože proč? Podle mě bána srána z toho, jak jí vyprodávali to, co ona promovala. Ty limonády a to. Ona to ti řekla na videu, že tam bylo nějaký kapi juice. A ona to řekla ve videu.
a že jí to všichni vyprodali, víš? Takže byla nasraná kvůli ní, že to všichni vyprodali. A já úplně vidím toho nějakého člověka z toho Teska, vole, že tam chudák zapomněl jenom dát a ona, tak vy kurvy, vy zasraný lidi, vole. Zavajte jim manažer. Adelko, děkujeme. Máme radost. Ale já mám fakt radost, ty vole, já jsem překvapený. Jako víš co, ty vole, tam bylo tehdy, když tady prodával tu svoji figurku, za kolik, ty vole? Za kolik to bylo? To bylo 1500? 1500, jo. Tady si objednáš hrneček za 300 a přijde ti nádherně zabalený, že se mu nic nemůže stát. Protection level 3. Plus ještě dostaneš podpisovou kartičku a ještě dostaneš mňamku. Ale ke každému tričku si dostal. Kolik tam bylo? Tady to bylo trička. Hrozně moc, prostě. To je tolik žvejkaček, já si toho vůbec nevšiml. My jsme si všimli ty a mě dáte jednu. Tady už ti dávám. Tady taky mám. Děkuji. No radost hnedka vyšší. Ještě takhle jednu. Já si kluci ale myslím, že povedený úplný, jako ty vole. Čekal jsem fakt katastrofu. Já jsem taky ale čekal. Dopadlo to velice na to čekávání, jo. Cuky? Budeš mít dobrý věci, ty vole, ti přijdou. Já vím. Já strašně doufám, že on třeba nedostane kartičku. Kámo, já jsem si dal speciál, já si nedělám prdel, speciálně jsem ji tam napsal do poznámek. Prosím, podpisovou kartičku, děkuji. To jsem pak viděl na videu, že to říkala, no. Ať do poznámek píšou lidi to, no. A my jsme to tam neměli, že jo. A já jsem říkal, doufám, že to přijde. Tak ona mi to tam napsala. Tak ona nám to dala, i když jsme to, tak to je ale super. To je prvních 100 asi. Protože mě to ještě nepřišlo, ale objednávali jsme to stejně. To je podle Varlat. Aha, takže máš menší. Takže tak, ty vole, nějaký Adel. Kdyby si náhodou někdy chtěla přijet na videjko, my tě s Modevsem a s Botmanem rádi uvidíme a natočíme s tebou třeba Čabebali challenge. Adel a Davčo, přemýšlejte o tom. Nic, my děkujeme mnohokrát za krásnou objednávku a... To super. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videjka, nechávajte lajky, odběry, koukněte na můj merch, který je levnější. A... Nic se krásně. Tschüss. Tschüss. Ciao.